Ahoj děti, jsme na straně nadepsané i prázdný čtverec a pokračujeme druhým cvičením. Prohlížím si tohle cvičení a říkám si, jestli byste to zvládli samostatně. Hm, vidím, že kejvete hlavou. Dobře, takže prosím přerušte video. Ano, nejdříve ale přečí zadání, tak dejte se do práce. Děkuji. Takže jste si přečetli zadání, kde je napsáno přečti řádek. Takže jste samostatně přečetli tohle obrázkové čtení. Pojďme ještě pro kontrolu společně. Kohoutek i slepička. Princ i princezna. Sněhurka i sedm trpaslíků. No a zvládli byste to trošku rychleji a jinak, tak pojďte na to. Kohoutek i slepička. Princ i princezna. Sněhurka i sedm trpaslíků. Výborně, já si myslím, že Tohle cvičení jste zvládli absolutně perfektně.